Máme před sebou zprávy z radnice, v nich starosta odpoví na vaše dotazy, dozvíte se o chystané změně v systému nakládání s bioodpady a nebude chybět krátký sestřih z posledního jednání zastupitelů. Nyní věnujeme prostor vašim dotazům a já jen připomínám, že zpravidla zařazujeme v pořadí, ve které k nám do studia přijdou. Před časem podal jeden z následujících diváků dotaz. Dala by se do strategického plánu rozvoje zařadit výstavba chodníků od ulice Štramberské po hřbitov, prodloužení chodníků pod Bílou horu až k Záhumení, chodník na ulici ke Koričce prodloužit od garáží až k zahrádkám? Teď je právě období, kdy se zakončují jednání pracovních skupin ke strategickému plánu a ve dnech 19. a 20. března proběhnou veřejná jednání pracovních skupin, kde bude možno právě takové konkrétní akce navrhnout, prosadit a zdůvodnit. Konkrétně tyto akce se vztahují k pracovní skupině Infrastruktura doprava, která bude ve středu 19. března v 15 hodin. Nicméně k jednotlivým návrhům. Pokud se jedná o návrh na chodník z ulice Štramberská ke hřbitovu, tak město už zadalo vyhledávací studii, která vyhodnotí technickou a finanční náročnost a ukáže, zda je možno ten chodník vybudovat. Další námět je chodník propojení ulice pod Bílou horou na ulici Záhumení. Tam je v územním plánu plánovaná komunikace propojovací. Nepočítá se se samostatným vybudováním chodníku, spíše chodník bude součástí budované komunikace a k tomu je třeba vykoupit pozemky od soukromých osob. Čili je třeba si vyjasnit, zda samostatný chodník, zatím se s tím nepočítalo, čili zrovna to může být předmětem té veřejné diskuze. No a poslední námět byl propojení ulice ke Koričce, k podél garáží, k zahrádkám. Samostatný chodník v této oblasti nelze zbudovat vzhledem k výškovým poměrům a k šířce té komunikace, zatím s tímto se nepočítá. Nicméně o všech těchto námětech může být řeč a my i ten poslední prověříme. A další divák píše, jak někdo jede kolem vrakoviště v Kopřivnici, tak si říká, co je to za nepořádek. Nemohla by se postavit nová zeď za popelnicemi na ulici Polní, když fouká vítr, létají odpadky. Tak podle fotografie se jedná o areál Tatry Trax, čili není to v majetku města. My tento požadavek uplatníme u majitelů Tatry při nějakém z nejbližších jednání. Děkujeme za odpovědi. Radnice chystá změnu v systému nakládání s bioodpady. Lucie, jaké hlavní změny jsou připraveny pro obyvatele města? Hlavní změna spočívá v tom, že od dubna již nebudou lidé vhazovat bioodpady do přístavovaných velkoobjemových van, ale budou moci bezplatně získat speciální nádoby pro sběr bioodpadů, takzvané kompostejnery, které budou pravidelně každých 14 dní sváženy přímo od rodinných domů. Cílem je podpořit třídění bioodpadů a jejich následné využití. Prvních 440 kompostejnerů bylo rozdáno již v loňském roce, kdy se podařilo zvýšit objem vyseparovaného bioodpadu zhruba o 60 tun. Jelikož se tedy tento způsob sběru bioodpadu vyplatil a osvědčil, zakoupí společnost Slumeco dalších 340 kusů, které bezplatně bude rozdávat dalším majitelům rodinných domů v Kopřivnici. V místních částech budou i nadále přistavovány velkoobjemové vany a kompostejnery se zatím neobjeví ani na sídlištích, kde není produkce bioodpadu tak velká jako v rodinných domech se zahradami. Do kompostejnerů je možné vhazovat biologicky rozložitelný odpad z domácností a ze zahrádek, jako je například tráva, listí, spadané ovoce, dřevní štěpka z větví stromů a podobně. Aby se zabránilo zahnívání uloženého obsahu, jsou kompostejnéry vybaveny roštem, který odděluje bioodpad od nahromaděné vody a mají také několik větracích otvorů, které zaručují dokonalé provzdušnění. O bezplatné poskytnutí kompostejneru může požádat každý majitel rodinného domu v Kopřivnici, který zde má i trvalé bydliště a nemá vůči městu žádný dluh na poplatcích za odpady. Požádat je možné do 25. března, a to prostřednictvím e-mailu lucie.kubalcová@kopřivnice.cz anebo prostřednictvím návratky, která vyšla tento týden v kopřivnických novinách.
Svoz kompostejnerů bude probíhat každou druhou středu mezi 6. a 18. hodinou a bioodpad bude předán na kompostárnu Točna v Příboře k dalšímu využití. A nyní nabízíme přehled toho nejzajímavějšího z 20. jednání zastupitelů. Celý záznam odvysíláme na našem kanále v repríze v neděli o 14 hodin a v pondělí 17. března od 19 hodin. Několik úvodních bodů bylo schváleno a bez diskuze. Například stanovení odměn neuvolněným členům zastupitelstva, volba přísedících u okresního soudu či změna člena finančního výboru, kde na funkci rezignovala Marie Nováková. Tu nahrazuje nově zvolený Jiří Novák. Až čtvrtý bod z bloku majetkoprávních úkonů, které se vztahují k rozvoji města, vyvolalo první diskuzi a vesměs kladnou. Zastupitelé schválili výkup pozemků i s budovou bývalého zdravotního střediska od Tatry, která se v případě získání dotace zbourá. Pokud do konce roku 2014 dotace nebude městu přiznána, bude smlouva zrušena včetně odkupu. Dále zastupitelé schválili akční plán města rozvoje na další dva roky a akční plán zlepšování projektu Zdravé město. V rámci rozpočtových opatření zastupitelé schválili 100 000 korun na obnovu vyhořelého Libušína a další projekty v celkové výši přes 2 miliony korun. Vážení občané, já a určitě někteří z vás jste si všimli při projevu pana místostarosty takové zvláštní věci, a to, když řekl, že jako prioritou pro město je discgolfové hřiště. Možná, že někteří ani nevíte, o jakou aktivitu se jedná, a právě proto se divíte, tak jako já, jak je možné, že se to stalo top prioritou. No, je to proto, protože určitá skupina lidí, kteří se o to zajímají, přišla na jedno důležité jednání a svým počtem svých příznivců tady tuto aktivitu prosadila. Následně samozřejmě při hlasování na internetu ti, kteří o tom věděli, tak hlasovali tak, jak hlasovali. To znamená, že já vyzývám všechny občany, aby sledovali, co se ve městě děje, aby se jak si vyjadřovali k daným situacím, k dané problematice, k tomu, co vlastně se plánuje, a aby ovlivnili do příště priority pro město Kopřivnice. Děkuji. Já se k tomu připojím. Skutečně, jak jsem zmiňovala při předkládání plánu naplňování místní agendy 21, tak město uskutečňuje několik veřejných setkání ročně, tak, aby občané všech věkových kategorií a případně i zájmových nebo sociálních skupin měli možnost se vyjádřit k problémům, které se jich týkají a které se jim, kterými se zabývají nebo které mohou zlepšit či změnit jejich život. Mimo jiné to je to avizované setkání, které v letošním roce proběhne 2. dubna. V loňském roce bylo v květnu a bylo to 10P, ať již říkáme problému či příležitosti města Kopřivnice, a opakovaně ve 2 letech zpátky se nám jako jeden z námětů objevil vybudování discgolfového hřiště, kdy potom skutečně veřejnou anketou, a já se domnívám, že dostatečně avizovanou ve všech našich médiích, ať již v kopřivnických novinách, kabelové televizi, tiskovými zprávami a jinak, byli občané vyzýváni k tomu, aby dali najevo svůj názor, které z těch navrhovaných priorit je skutečně trápí a nebo cítí za důležité, aby město řešilo. A teď z hlavy nevím přesně ta čísla, ale ten vítězný návrh měl asi 150 hlasů podpory, nevím to teď úplně skutečně na jednotky přesně, výrazně více než další. Dalším z návrhů byl zase námět z jiné, bych řekla, věkové a sociální kategorie, a to vybudování domova pro seniory. Takže není internet a veřejné hlasování jenom pro jednu skupinu lidí, je to skutečně pro občany města, kteří cítí potřebu něco řešit. Takže takhle se prosím toho zúčastněte, mohou jak zastupitelé, tak občané. Téměř největší diskuzi vyvolal návrh obecně závazné vyhlášky o omezení hlučných činností. Námět na to, aby město Kopřivnice limitovalo alespoň v některých dnech, případně časech, hlučné činnosti, přišel už zhruba před 2 lety, kdy také proběhla anketa občanů mezi občany, a z té vyplynulo, že ta rozdílnost v názorech je zhruba 50 na 50. Já bych chtěl říct, že obtěžování hlukem je věc specifická, individuální. Mě hluk obtěžuje například ráno v 6 hodin, jak
tam sekají trávu a jezdí a vybírají odpad. Na druhé straně jsem si vědom toho, že to posect musí a odpad odvést taky musí. V neděli nikdo neseká trávu a odpad nevozí, takže mi vadí luk jako v tuto dobu. Na druhou stranu na sídlišti mi taky vadí luk po 22. hodině, i když je zakázáno z restaurací, které se provozují non-stop. No ale protože se restaurace provozují non-stop, tak ten luk tam bude, ať můžeme dělat cokoliv. Takže je to věc individuální a v každém místě jinak. Myslím si, že zakázat iniciativu lidí v neděli od 6 do 22 ve smyslu toho, jak to je tam vymezeno na základě požadavku 3-4 lidí, kteří si neví rady ze sousedy, je prostě nepřijatelné a já jsem v každém případě proti přijetí takovéto vyhlášky. Já bych rád navázal na to, co tady řekl kolega Kuboš, je to přesně tak. V Kopřínci se v neděli neseče. Bohužel ve Vlčovicích ano. Pokud Kopřínčané, Lubiňané, Míšané nechtějí, je nám to jedno. Občané Vlčovic chtějí mít v neděli klid a proto žádám, aby zastupitelé podpořili vydání této obecně závažné vyhlášky a v případě, že nepodpoří pro celé území města Kopřivnice, aby tak učinili pro území místní části Vlčovic. Děkuji. V Lubině se to nevyostřilo v tom smyslu, jak tady sdělil kolega z Vlčovic, čili tam to bylo spíš tak půl na půl, bych řekl. Nakonec se přiklonili k vydání sice této vyhlášky, ale skutečně ta vyhláška nepostihuje i jiné činnosti, které jsou hlučné a které mohou obtěžovat lidi. A ta vymahatelnost, jak tady bylo řečeno, je skutečně velmi složitá. Já něco se naseču. Ráno za rosy se dobře seče kosou. Nikdo neseče sekačkou, protože se vám to maže. Takže tady se to jedná, jestli v sobotu někdo začne sect, nebo v nedělu, tak seče až po obědě, protože do těch 12, do 11 hodin je prakticky rosa. To se sekačku nejde. No jde, ale to maže. Tak ničemu. Takže na čem uvažujete? To se jedná od 12 hodin do večera. Je to sekání. A jinak, říkám, ráno je to kosou, tak trochu se zpamatujme a uvědomte si seču. A co je možné a co není možné. Místní komise v Níši návrh této vyhlášky projednávala. Výsledek byl takový, že jako se necítí jako iniciátoři takovéhoto omezení, nicméně celkově tuto, ten návrh vyhlášky a účinnost vyhlášky podpořila místní komise. Chci na pana Telaříka, on má pravdu ovšem jenom v tom, co konkrétně řekl. To znamená, že sečení trávy se za mokra špatně provádí, s tím já souhlasím, ale ta vyhláška zakazuje 10 dalších činností, to je třeba si uvědomit. Pokud by se jednalo jen o to sečení trávy, jen o tu činnost, která se periodicky opakuje, v podstatě každý týden, tak by to bylo v pořádku, ale tam se zakazují činnosti, které mohou ovlivnit i zemědělskou výrobu, které mohou ovlivnit možná i stavební činnosti, protože se jedná o rozbrušovačky a vrtačky a tak dále. Takže já jenom zopakuju to, co jsem řekl, že to omezení dané vyhláškou je přebytečné, je velké a je nadhodnocené. Trošičku mě mrzí, že někteří zastupitelé mají ten názor, já bych to podpořil, ale je škoda, že jsme nevyužili všichni té možnosti v rámci připomínkového řízení to ale doplnit, upozornit, navrhnout změnu a potom možná bychom lépe našli shodu. Vyhláška nakonec nebyla schválena. A věřte, že kdyby byla s některýma lidma rozumná řeč, jakože s některýma výjimkama prostě řeč není, takže by to nikdo nenavrhoval. Zároveň si myslím jedno, že ti zastupitelé, kteří nás dneska nepodpořili, takže jejich názor může pramenit z nedostatku empatie, že se nedokážou vžít do té situace těch lidí, kteří každou neděli v podstatě posledních 5 let zažívají v podstatě teror svého souseda, který prostě ve 12 hodin každou neděli začne sést sekačkou ve vegetačním období trávu.
Další body byly opět bez diskuze a schváleny, jako například informace o tom, že se objevil zájemce o odkoupení kavárny. Druhou velkou a emotivní diskuzi vyvolalo přidělování dotací na nájmy, činnost, trenérskou činnost a individuální akce. Několik klubů dokonce chtělo pozastavit schválení svých smluv a zajistit jejich přehodnocení. Chtěl bych říct, že pro nás je neúnosné, aby takovéto dotace se projednávaly 4 měsíce. My jsme ty podklady sestavovali v listopadu, dneska je, není ještě teda polovinou měsíce března, ale než ty smlouvy budou podepsány a než to bude realizováno, tak jsou to 4 měsíce. To je naprosto v moderní době prostě neúnosné, protože my jsme zahájili činnost a teprve asi před týdnem jsme se dozvěděli, že vlastně na dospělé nedostaneme na nájmy ani korunu. Takže buď přestoupíme všichni do Sokola, protože Sokol neplatí žádné nájmy a v současné době asi jejich spotřeba, řekl bych, těch nájmů představuje asi 350 tisíc. A taky naši členové nebo celé kluby přestupují do Sokola, víc sportovní gymnastika nebo dospělé složky ASPV, buď jsme některé složky zrušili, už s vědomím, že na to pravděpodobně nedostaneme ani korunu, ale říkám, situace je naprosto neúnosná. Sokol, který do dneška vlastní pozemky pod Sokolovnou, tak má uzavřenou s městem dohodu, že nebude určitý počet hodin v týdnu muset platit nájem za využívání tělocvičen. Tato dohoda tady platí x let. My máme s tím problém třeba na městě v tom případě, pokud chceme čerpat dotaci teď momentálně na rekonstrukci chlazení na zimní stadionu. Musíme dokládat k tomu dotačnímu orgánu, že máme se Sokolem nájemní smlouvu na 5 let uzavřenou, abychom vůbec na tu dotaci dosáhli. Čili je to problematické, zatím jsem nezaznamenal, jsem tady 3,5 roku, že by Sokol přišel na město a nabídl nám tyto pozemky. Spíš mám dojem, že o tom jako ani s nima jednat nejde. Takže tento problém tady je, víme o něm, nicméně nemám dneska řešení. Dotace byly nakonec schváleny dle předloženého návrhu a poslední schválenou dotací byl příspěvek na činnost volnočasového klubu pro mládež, který má svou základnu na severu v bývalém Nordklubu. V závěrečném bodě Různém padl mimo jiné dotaz týkající se házené a jejich nového povrchu. A návrh spočíval v tom, že městu bylo navrženo odkoupení povrchu v hale Emila Zátopka, kdy, cituji, vedení klubu házené dává městu Kopřivnice návrh na odkoupení sportovního povrchu umístěného palubovce haly základní školy Emila Zátopka, to z těchto důvodů. Klub házené Kopřivnice získalo lukrativní nabídku na zakoupení tohoto povrchu. Jeho položením jsme docílili regulérnosti hrát v této sportovní hale extraligová utkání bez dříve udělované výjimky. Za další, tento povrch je používán téměř v celé Evropě ve vyspělých státech mimo Evropu. Po zvážení se povrch nalepil a tím se stal součástí haly. Já jenom za sebe řeknu, že právě proto, že máme pochybnosti o této transakci, tak nenabyla platnosti a bude se jí zabývat příští rada, zastupitelstvo bude informováno. V případě, že by měl být tato věc naplněna, bude to předloženo z důvodu právní jistoty zastupitelstvu, protože si myslíme, že pokud by mělo dojít ke zhodnocení budovy, tak je k tomu třeba souhlasu zastupitelstva. Házenkáři měli mobilní povrch vychvalovaný a ten mobilní povrch se vzal proto, který má být volně položený a v případě nějakých významných turnajů se tento mobilní povrch třeba položí na zimní stadion. Od toho je to výjimečné, že je mobilní. No a co jsme udělali? No v tom jsme výjimeční, že jsme z mobilního povrchu udělali pevný povrch bez povolení vlastníka, ale zároveň mě tež tak napadlo, protože i já, když jsem na důchodu, já si rád přivydělám. A teď mě napadlo, všichni máme mobilní telefony. Domluvíme se na ceně
a já vám z mobilních telefonů udělám pevné telefony, protože jak to lepili, ještě lepidlo jim zůstalo, takže každý ať si určí, v kterém pokoju doma chce ten mobil, já vám ho tam přilepím, no, a zhodnotíme zase ty mobily, no a nebude to mít chybu. Sledujete Kopřivnický magazín. V následujících minutách se přesuneme do kulturního domu na koncert Věry Špinarové a na recitační přehlídku do Domu dětí. Dozvíte se, kde se co děje, také sportovní výsledky, probereme extraligu házené, zakončíme střeleckou ligu a pokud se chystáte s dětmi k zápisu do mateřských škol, určitě přivítáte aktuální informace. Nově se ve všech zařízeních chystá den otevřených dveří. To vše již za chvilku, zůstaňte s námi.